Dobré krásné odpoledne. Vítejte zpět u Okamiho HD číslo, za stream číslo 5 nebo 6, jestli jsem úplně jistý. Každopádně, dneska jdeme porážet, dneska se jdeme přátelit s vodním drakem. Velký rozdíl, porážet a přátelit. Jasně, jsem tady to ani nepotřipnul, hop. Výborně, krásně nám to funguje. A jo, tak se to funguje, vítej. Tak fajn. Protože bude ta hra ještě dlouhá, pravděpodobně bude velice dlouhá. Už tam 15 hodin, ale už jsme došli na konec budu muset se zase od začátku. No nic. Bohužel jen 30 saveů, to je jasná chyba hry, má pouze 30 saveů, to je strašně málo. Takže my dostali jsme klíč, kterým bychom měli se dostat někam dál, ale absolutně nemám tušení kam. Protože jsem nikdy žádnou cestu neviděl. Moment. Když se podíváme na mapu, tak zjistíme. Když se podíváme na mapu, tak zjistíme, že pořád jako nevím, kudy mám jít. Snad se teda cesta nějaká ukáže. Vlastně můžeme plavat skrz oheň, což je velice fajn. A naprosto realistické samozřejmě, na to jsme bohové, takže nás žádná realističnost vůbec nemusí zajímat. Okay. Takže. To je fakt není nějaká cesta, ale musí být nějaká cesta jiná, ale absolutně nevím kudy. Jo, já vím, že je den. Je fajn, že je den, aspoň se na to budeme lépe vidět, ale... No, nejlepší obranu máte, aha. Já se chci vypadnout, proto jsem asi tady tudyž... No, výborně, děkuju. Tak, všechno jde přesně podle plánu, očividně, protože mě vyhodili přesně, kam se chtěli, mě vyhodili. Akorát budeme muset teda najít cestu kudy dál. Protože tady... Tady nemůžu, jo, tady jsou tady ty dveře. Nemůžu mít já velkým dveřem, jsem tím tam malinkatýma dveřma, protože to dává samozřejmě naprosto jí smysl. Může to máš něco novýho? Hey babe, I wanted him to come to my friends, so she's not a bad apple after all. I thought it was with the queen. I was a meter recently, blah, blah, blah. Jo, to je všechno. Říkal třeba, že nám jako řekne, kam máme jít. Ne. Neřekne. OK. Jak myslíš? Předpokládám, že prostě musíme jít někam mimo město. Takže absolutně nevím, jestli... Ne, to jsem nechtěl. Jestli někde něco bylo nebo ne. Možná na té další mapě, že by byl ještě nějaký průchod, který jsem si předtím nevšiml. Je to možné, musíme najít nějaký dveře, kam dáme ten klíč a pak dopojeme dál, ale nevím kde. Vůbec nevím kde. Proč tady? Sweet. Can't that vanish long? Jasně, ano, všechno je v pořádku, všechno je krásné, don't go overboard, I mean, what the fuck are you supposed to be doing? Já vím přesně, co chci dělat. Chci jít někam. Ale absolutně nevím kam. Ale prostě někam. Mimochodem, vážně příští týden vyjde nové video. Pokud to stihnu, ale měl bych to stihnout. Celkem bez problémů. Těšte na nové video. Hlavně přes příští týden začíná Jurassic World Evolution, ze kterého bude potom další video. Až to nějak dohrajeme, což bude někdy, kdo ví kdy, protože to bude samozřejmě trošku nadlouho. Možná, já vůbec nikdo nemůže momentálně vidět, jak dlouhá ta hra ve skutečnosti bude. Počkej, jsem se zpátky, že jo? Ach jo. OK. Že zase zpátky, tak trochu jako zmatek malej, ale
My se s tím nějak poradíme. Tak. Můžeme tady doprava? Je to možný? Safiro, vítej, neboj se, nepřijde si vůbec zvonit, že jsem se nikam nedostal. Jo, to bude ono, to je přesně, co potřebujem. Nazdar, mám klíč, můžu jít? Ano. Ano. Jo, aha, kolega s kolegou, dobře. Co se děje? Hrozně jsem prostě chtěl hrát. Já jsem původně měl střílet až večer, ale prostě jsem neměl co dělat, jsem řekl, že se začal střílet už teď. Jo, ano, mám klíč, můžu tam jít, ano, výborně. Ano. Otevři to, potřebuju se skamarádit s vodním drakem. Děkuju. Děkuji, další stream bude potom, potomhle až v úterý. A potom ze streamu v úterý bude další až E3 EA. Now then, what is a Dragonian domain? Sounds like something that might be under the sea. Under the sea. I don't have to get wet if I could help it. Vím, že když jsem Under the Sea, už vždycky vzpomenu na Atlantidu z Kingdom Hearts. So, it's like I was afraid of the pesky water dragon. Just you swim so slow that you practically put me to sleep. To je s tím naprosto souhlasím. Víme, že se i Isurem souhlasím. Bonjour, amaterasu. I trust you enjoyed your little adventure through that hole. The city is air as sure clear thanks to you. Just ignore him and then maybe he'll go away. Come on, Emmy. Why so grumpy today? Didn't you notice the view? It used to be B&B Curzon out here. Ta hra je strašně ukecená, celou dobu ukecená. To je její největší problém, že je hrozně ukecená. But you're slowly pulled off one of those great divine interventions. Už to proto, že taky čas přeskakuju, protože vím, že většinou ty dialogy jsou úplně k ničemu. What? To jsem teda nechtěl přeskočit, ale nevadí. But I couldn't stand leaving the sea in such a cursed state. The sea of Kyoshima falls is back to its beautiful self. Is this what I mean by prettier than a picture, my little friend? What's that supposed to be, pretty boy? Oh, just a little something I overheard somewhere. So, my little bouncy friend, you're a wandering artist, no? I want to see how beautiful your paintings are. Just one would be fine, pretty please. Huh? My ass, none of your business. Why should I show you anyway? You really are in a bad mood today. You're not one of those imposters who claim to be an artist but could not paint a picture if it's like spending on it. Splot twist! Isuny neumí malovat, než by mě to významně překvapilo, protože Isuny nejhorší postava historie, takže by mě překvapilo, že zase lhal. What? Oh, nothing. It's just something some old man mentioned. His grandson, who was also his apprentice, ran away from home. And he took the old painting, old man's paintings of a wood sprite with him. Do you think he might claim to have painted that masterpiece? I mean, there are so many unscrupulous people out there. Sometimes it is hard to spot an imposter in the wide world of art. But you wouldn't know anything about that, would you? I don't know what the heck you're talking about. Now, make like a tree and leave. You can stick around if you'd rather get sliced than diced. Excusez-moi, you do not have to get all hot under the collar. With a pair, I have struck a raw nerve. Well, since I have no prophecies or anything for you this time, suppose I'll just be on my merry way. Au revoir, baby. Okay. Protože Isu neumí asi pravděpodobně malovat vůbec. Možná. Tady to aspoň jako jde zrychlit, jako, takže tady to není až tak hrozný. Zbytečně nepřeskakovat nějaká scény, co takhle nepřeskakovat nějaká scény v Kingdom Hearts, co je horší? Ne, zpomal znova. Nice. Povídám. Nice, tak. Výborně. Pořád je čas špatný, mě zajímalo, jak zlepšit ještě ten čas. Už to rychlejší ani nejde.
Таква е нова локация опит. Пар мист. Теж не предавам, чим дал тим вид, то се ми вубец не ливи. Но то зараз випад целкем акчне. Целкем дост заима. Co je tady to zač? Je restaurace? Fajn. Hello, welcome. Happy to see anyone here at the moment, even a dog. Just any fresh fish available these days. If I didn't get any customers at all. To je úžasný, to je pak na mých streamech. Neuvěřitelné. Well known for our chef Mr. Umi's fresh fish dishes. I hope you get to try one of them. Aha. Můžeš prostě tě jít za... Děkuju. Kdyby mě blokovat v cestě. Whatever will I do? Taky nemáte ryby, Nevím, co s tím teda budete dělat. Samozřejmě já si budu muset něco dělat. A proč je ten kuchař kočka? To je jako tak... To je taková další dobrá otázka. Bude jako zvol, kdyby se jmenoval. A Alexander. Co? Šlo proti ostatním hráčům. Tak to jo teda. Can I be your furry little ear? Should I can't cook without fish? Ach jo. I've had enough. Good meal. Jo, to třeba i sum, to je ideá, to je to bude nejlepší jídlo, co jste kdy měli. Oh, not for a few. Okay. Díky to hrozně, to musí být strašně, jsme až Alexandra. I'm saying aren't being caught. It's the fisherman, I can't do any more than that. Let's wait and wait for good news. Okay. Up, sorry, to jsem nechtěl, jsem ti chtěl přeskočit dialog. Já jsem chtěl jenom přeskočit dialog. Nema... Dobrý, v pohodě. Fajn. Jak se dostaneme sem nahoru? Wait, tam myslím, že tam si máme ten... Water Dragon? Tam se asi jen tak nevyskočí, co? Můžeme hledat přes mu. Já absolutně nevím, co to je, takže... Hraj si přes co chceš. Hej, co vy tady děláte? Jo, jasně, sanem, jo. Máš vůbec dva? Na co? If they get my perk again, right? And they get your cast at the bottom of the sea. As true as the perk now, huh? Yeah, where is he now? Yeah, where is he? What are they talking about? Great pork, it's pork. It's an emissary of the Dragon Palace, what? Lots of people worthy of going there. Yeah, right. That's your mom that you not to tell us. Let's get him. Yeah. Get him. Hey, what do you think you're doing? Taky nechápu, proč no to já právě taky nechápu, proč máš štvan. To jsem si rozjíno v pár Pokémonech, ne? Aspoň v těch starých to tak bylo. You got my people like that. Here's that. Now we're gonna let's bring us some ass. Yeah, let's go play. Jo, vypadněte odsuť. Fajn. Why do you think that's what the brats are talking about, Emmy? No asi logicky. Co mohli myslet? Hradem na dně moře, co třeba hrad na dně moře? Wow, neuvěřitelná myšlenka, co? Dagny, what's wrong, kid? Hey, kid. Hello, anyone home? Hello? Hello? What are you gonna do? Anybody that is fairball? Easy. I must deserve him. I reckon I read it out on the beach. Fisherman Ura. Jo, to je ten fisherman. Ty mluví, ten mluví úplně přesně. Jak tam ty králové z Raymana 2, ale úplně. Nothing to go with the sign of here. You been sleeping? Pa! Maybe that's worried, dangerous or something like that. That's a good injury, are you?
No, sir. I'm just a fiddler. I am just taking a nap on the beach, is all. Oh, well, that's a relief anyway. Blow, yes, yeah. No one believes me about that. There's nothing to see. Okay. No, tam přesně musíme jít. Mě zajímá, jak se tam dostaneme, ale... Amazing place. Aha, a jak se tam dostaneme, prosím? Yeah, apparently, stand with dragon onions. Aha, ano, tam přesně musíme. Já vymyslím, prosím. Burn my dragon, do that wonder, I'm gonna make it all the way down to the bottom of that sea. As much nicer, no days, but you can just choose to go to the dragon palace. Only worthy people can go. No to už... Proč to opakuješ znovu, už to dávno říkal? Hej, a kde ho najdu, to je něco mě zajímá. Here's where you answer, I see a pier over yonder. Vemu se tedy bařit. Here's where I'm in the river. Let's look at the sea when it came with the morning sun. Okay. You're in Dragon Palace. Asi jako jsem hoden, nebo ne? Jediný způsob, jak to zjistit. OK. Takže... Morning Sun, takže stačí dělat tohle? Nebo ne, pravděpodobně ne, co? Protože musím dělat noc a pak zase den. No, nebo ne? A, nebo ne. Something's coming! To je tak rostomný. Skvělý. Nazdar. This big fish looks so happy. It's kind of creeping me out. Ah! Urga, it's you! It's been a dog's age. To není moc dlouhý, ne? Jako... Psi nežijou moc dlouho, takže to zase není až tak jako moc dlouho, ne? Did you come to take me back to the Dragon Palace? OK, jako v pohodě, jestli jsem mrtvej, ale to je v pohodě, se tam někde utopí, ale jako v pohodě. Velice stylové představení. Fajn. Ty toho moc nemluvíš. At last, what were you missing to Dragon Palace? Hop on, I'll take you to the Dragon Palace. And the second time it comes to swimming. Even then, water dragon's no match for me. Mm-hmm. What are we gonna do? Co takhle jako přijmout? I guess you're a bit of a mind. What? Co to bylo? Okay. This is Orca? Uh-huh. It's kinda fishy. Wanna hit your ride? Ride on Orca? Yes. You know what, then suppose you have a choice. No, nepovídej. I drank so much for he not me, you believe him? Mm-hmm. Maybe you should... I'm afraid... Jak jako I can do that? Co ještě... You must complete the final ordeal decreed by Otohime. To je zase kdo? Otohime. Aha. There's a dragon palace, it's a whirlpool, but it's a hidden. Right now, it's keep out the evil. Let's find the whirlpool. Aha, a tady vám jako najít kde? You find that whirlpool. Tam jako prostě tak jako nezdařbu hledat nějaký vír. Why, what are we waiting for? Let's beat ahead, fish breath. Je faster. No tak to je fakt skvělý, jako. to někde tady? To je jak je ta lokace obrovská. OK, tak to je naprosto fajn. Do toho to je fast, mě zajímalo, jaký je to slower teda. No, takže se podíváme sem, že to vypadá velice akčně. Where's that meowing coming from? Sound of the tower. Alright, let's go check it out. No, já vím, tam přesně v plánu, ale počkat, můžu jako, můžu odejít? Jo, ano, výborně. Ano, jdeme sem.
Mhm. Jsem tak dobrý v tady té hře, kdybyste to nevěděli. Ten se jako všichni může chat je na špatném místě, má být tady. Takže tady nemůže, protože nemůže zapínat chat. Oni mi nefungují hotkeys. Víš se, je to? Dobrý, tak. Výborně. Zdar kočky, s bohem kočky. Myslím, že safe nepotřebujeme nějak moc. Cat's Call Tower. A tam se jako mám dostat jakým způsobem. Tak to je nejvyšší, ale třeba tam ze zhora možná uvidíme ten vír. To je plán. It's my friend up of this tower. And there's paw prints on the wall. And the mark of catwalk. And the 13th celestial. Oh, tady dostaneme novou schopnost, jo. Nice. To začne být čím horší, to... Jo, prostě najednou budeme jenom jako se... jenom prostě s kosama, jen tak, s hořícíma kosama, samozřejmě. Takže obyčejné kosy by nestačily, musí by ještě hořet. Že proč se můžu zpomalit čas? Tak. Okej. Okej. Zpomalím čas znovu. No, okay, ale máš zase jimu obranu, protože absolutně nevím, jak se proti... Jak proti ní mám bojovat. Že teď, kdybych spomenul čas? Ne, to vůbec nic. Nice. To vždycky dá takový damage, když se nám povede tady to. Okej, okay, není dobrý, vůbec není dobrý. No tak, ještě jeden zásah. Jeden hit. Výborně. To je celkem elegantní, ne? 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 No, damage mám ale nejlepší, ale časem zase tragické, jako vždycky. Co to je? Mark of Kabegami. Scores are my useful information. What? A ne, to není journal, to bude travel guide? Jo. My inner travels. Walk up walls. No, nice. To je solidní. Je velice solidní. Myslím si, že bude teda mnohem náročnější tady ten, tady to šplhání. No jestli to nebude tak těžké, jak jsem si myslel. Kdo to zabere asi 20 let. Co tady? Aha, jedna kočka, fajn. Wow, to je tady mě asi. No chodem, že jsem chtěl přidat novou hru do seznamu, Ghost of a Tale, což jsem natáčel video z bety hodně dávno a už byla vydána plná verze, takže to si asi taky někdy dáme. To jsou teprve, jako to je všechny tady ty patra. Jak je to vysoký. Ale zase vůbec nevím, že se tady těm hrám dostaneme. Protože jedna věc je, že ty hry se znamu jsou, ale druhá věc je, že taky se k ním propracovat. Takže Ghost of a Tale, to je taková stealth RPG z myší. Jako musíme dohrát Okami a pak začne Jurassic World Evolution, jak dohrám Okami ho začne Mass Effect. No, je to hodně zajímavé. Holy bonus, výborně. Jenom heal sice, ale jako heal je stále velice dobrý. Ano, to je přesně, to je ta myš. To je, jako vypadá to hrozně dobře, mě zajímalo,
Jak to nakonec vypadá v plné verzi? Nechci mít tu herní vízu. To mě taky. Ale ty hrajeme o cameo, což je část herní vízy, takže... takže to fajn. Myslím, že jako taky Neighbors from Hell 2 to bude krátký, to bude mít za chvíli dohraný. To může taky jeden stream. Možná dva maximálně. Takže to bude v pohodě. Black Hole bude trochu zajímavější. Ještě jako je Black Hole budu hrát jenom na dohrání, žádné prostě 100% nic podobného, jo. Takže s tím počítejte. Všechno se tam pomalu je. Je tam samozřejmě Shadow of the Tomb Raider, ale ten vyjde až na konci roku. Takže to je zatím v budoucnosti daleké. Že na to nemusíme nějak myslet. Už se fakt nepamatuju, co tam všechno je, už jsem to úplně zapomněl. Takže jako Alexander, no přesně tak. Až rád to prostě, jsi Alexander, oh, OK. Nic takovýho. Dobrý. Můžeme to pak dovolí jako skočit úplně dolů, tady odsud. Pravděpodobně ne. Nevšiště, co tam bylo v té herní výzvě, kromě tady toho. Tam určitě bylo ještě dost věcí. Hej, to už je poslední. Ale nevím, co tam ještě bylo. No máme dohraný Kingdom Hearts, to máme jako v pohodě. Jo, Rogue Legacy tam je, to na to se těším, ale taky docela dost. To by se taky mal někdy teď brzo. No hurá. To trvalo. Ok, fast travel coin, to se hodí. Fajn. Jako tam máš, teď jsem o tom mluvil. Teď jsem o Black Hole mluvil. Kamero, prosím, děkuju. Jsi nějak zbláznila tam. Tak. Novou sílu chci, prosím. Jo, máme tam. Black Hole, Neighbors from Hell 2, Rogue Legacy, Shadow of the Tomb Raider. A tady mi se nám vůbec ještě něco. Emmy, look, there's a kitty cat over there. And what is doing all alone up here? It couldn't have climbed all the way up by itself, could it? Actually, there couldn't be anything to eat all the way up here. Joha, asi rybu. Jsem si říkal, jakože kočka nechce maso, což je. Víte, co je bylo nejlepší, kdybyste neměli tady něco na krmení a museli bychom jít zase zpátky. To by bylo fakt nepříjemný. It's the mailing. Mail, co jsem to vyslovil. Mailing. Yes. Co to je? Nejdivnější souvězí zatím ze všech tohle to teda. Aha. Jo tak. Prosím tě, znič ho. Zašlápni ho. Cokoliv. Amaterasu, origin of all that is good and mother to us all, já vím. Same point of evil below has driven me to this height. From this perch I observe the world below and its descent. If my power is needed once again, I call the God of Wall. God of Walls, to je jako váš...
Okej, okay, w Japonsku się fajnie przekopi. W Japonsku maj boha zdi. Fajn. Pohodě, proč ne, že jo? The bridge of hope the realm below. Což bůh zdí. Normální věc. Co mají, mají boha ohně, boha slunce, boha smrti. Přijde tady bůh zdí. Hey, I'm not your personal time, you play with like that. It's like that's kami kami. Jo, nepovídej. Ano, catwalk, brush technique. Aha. Všimně, co to dělá hlavně. Statue sounds glow, aha. Seem to use catwalk power. Mě zjistí, co to je. Put the brush on the statue and draw a line up the wall. Through the wall. Okay. Si můžeme dělat cestu. Na zdi. Jasně. Ano, chápu, naprosto to chápu, mhm. Jej, a čím odemčen Kamigami. Wow, that's a Mikiri statue. That'll be the top of the tower. To je isunete... Což to bude Sherlock Holmes. To musí být vrchol z věže, když tady nad náma už nic není. Doesn't that wind feel great? Wind? To byl nějaký hint, že by to byl nějaký malý hint, že wind feels great? Aha, možná, ale... Že to nebyl hint. Sun fragment. Ano, to je druhý, myslím, který máme. Že to byl nějaký hint, nebo něco. A na druhou stranu třeba? Ne, třeba to byla jenom nějaká Isunova poznámka. Tak se asi nemůžu skočit jako úplně až dole, byl by to moc dobrý, ale... Vypadá to, že než to bude muset vzít pomalejší cestou. Ale to znamená, že nemám moc... Tak, yes. Tady něco bylo možná? A možná to bude stejně nějaká nesmyslná bedna, kterou nepotřebujem. Určitě. Okay, tady je fast travel, ale ten nevím jako k čemu nám opět bude. Yes! Jsem vždycky chtěl. Jo tak! To je zajímavý. A můžu skočit až dolů, děkuju hro. Tak jsem naprosto spokojený teďkon. Yes. Nejlepší. Tak. Výborně. Můžu dělat tady to? K čemu mi to bude tady? Jo, jasně. Další zbytečnost. Mi to úplně jasně, ale to nemám jako... Máme sice dobou schopnost, což je samozřejmě příjemný a určitě budeme někde potřebovat. Ale ne asi úplně tady. To bude nejspíš někde trošku jinde. Sem, zase si trochu projedeme. Takže absolutně nevím kam. Mhm. Ano, musím najít Whirlpool. My se můžeme najít hned, nebo něco, co nepotřebujeme k tomu. Že to je dost možný. Nebo to třeba někdo tamhle? Tamhle to vypadá velice zajímavě, to určitě nebude jen tak. To je možná mimo mapu, vypadá. Jako nevěřím tomu, že se to má udělat takhle, že tady prostě máte jen tak náhodně plavat a hledat nějaký vír. Fakt nevěřím, jako možná to takhle jde. Ne, to tady určitě ne. No, je to mimo mapu. Tohle je ale nejlepší kamera na světě. Tak, to je mnohem lepší. Aspoň vidíme, co máme dělat. Jako takhle ho nenajdem, protože ono tady vykreslovací vzdálenost. Jo, myslím si, že se něco stalo zajímavého, ale ne.
ta vykreslací stanice je tady hrozně malá, takže se jenom může někdo být, teda teď se objevil ten vodní drak přímo před náma. Já myslím, že tady ty bedny, ale nevím, proč ty bedny furt sbírám, když vím, že v nich nikdy nic není. Ale stejně je vždycky budu sbírat. No, výborně, ale takhle určitě ne, tak dobrý. No, mi to říkám, že v nich nikdy nic není. A tady něco je zajímavého. Ale proč se mi to nikdy nepovede dát tak přesně, aby se to nemuselo tady, tak. Třeba ho najdeme tady pod vodou, teda pod vodou, pod zemí. Zase tady najdeme něco. No, tady najdeme to, tady ty naprostý nesmysly. Mě kašlu na to, nepotřebuju je. Total amount offered by Amaterasu. 0 yen. What? It's under Divine Springs. He said to help those who toss in some money. And Divine Spring here though. Uh-huh. Jo. OK. Aby se možná vyhodili 10 000 jenom tak z okna. Ale snad tam to přinese aspoň nějaký užitek. My jsme tam pak nevyhodili jenom takhle peníze z okna. Ta-da-da-dam, jo, jo. Ano, Whirlpool. No to asi možná poje najít, tak můžu se tady přiblížit, jako můžu tady takhle té proplout, jen tak nenápadně. Čudně jo. Co nice. To fakt nevím, můžu muset tady nějakého nápovědu nebo něco. Vypadá, že tam máme nějaké kočky. Takže by to možná mohlo něco být. Možná to na mapě toho jako celkově moc není, ale snad tam to... Co je? Kašlu na tebe. Nevím, že teďkonce nemůžu tady slíst, jo, tady už jo. Výborně. No, jsou ty dvě kočky. Tady, ještě, tady jsme byli, že jo? To je ta restaurace. Tam toho moc nebylo. Jo, ale oni jsou někde jinde. Oni nejsou úplně tady. Počkat, tady tudy. Přes most. Výborně. Orka sám teleportovala. To se vždycky hodí. Merchant. Tady někde vzadu to bude. Fast travel se hodí velmi. Aha. Jo, aha, počkej, on se to fakt udělá jenom do té výšky, do který, který to natáhnu, to je fakt výborný. Že to nemůžu natáhnout vejš. A z větší dálky, kdybych to vzal. Ne. No skoro, protože už se tam ukážu dostat tady odsud. Yes. Už tady jenom secret, ok. Když zase dostaneme pár itemů jenom. Vždycky více méně nepotřebných. Aha. Přesně tak. No, myslím, že absolutně momentálně nevím, kam máme zase jít, jako vždy. Je prostě běžné. Můžu zase nějak jako
Tam na tu druhou část. Že to vypadá, že něco je. To možná bude ten Whirlpool, možná vypadá, že možná je ten Whirlpool. Jako má to takový podobný tvar. Ale nevím, jestli se tam nějak dostaneme. Zkusím se tam podívat pořádně. Nazdar prasata, sbohem prasata. Yes, ano, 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 bla, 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 jedem. Že to poměrně zajímá, jako. Tam nemůžu ale plavat, to je problém. To je nějaká jiná cesta tady odsud? Tady z té strany někde? To je celý vysoký, tam se asi nedostaneme vodník, už to vypadá. Ale někudy to tam bude muset jít. Ta zkazní kudy. Tady? Aha, tady to je. Yes. Výborně. No, to je tady ten nesmysl. Tady někdy to. Tady jsou taky divný tady ty trojky, protože oni někdy prostě nefungujou. No. A čtyři lístky, ne trojky samozřejmě. OK. Mhm. Ještě nějaký progres možná, snad progres, doufám. Tady nic. Říkám, že tam to vzadu bude to, co musíme najít. No, něco, co není kolo, hele. Se nevidí jen tak často. Nemáme konečně zase žádné další kolo. To je dosa obrovský teda, ale můžeme dělat, že máš normální hity aspoň, že nemusíme dělat nějaké blbosti, aby jsme ti vůbec mohli hitnout. To cením. OK, protože co děláš? Co to je? Wow. OK. Už tě zapálit? To bylo profesionální. Já, takže nemá žádné speciální hity, tak teď už zase má. Očividně. Hele, uhasíme mu tohleto. No, to je ono. To proti mu je teda vítr možná, to vypadá. Vypadá, že vítr je proti mu úplně perfektní věc. To ne teď ale. Nemám tušení, jak se tady to mám vyhnout. Vůbec nemám tušení, jak se tady to mám vyhnout, tady tomu útoku. Nevadí. Jo, tak fajn, vůbec nám tušení, co tohle je za nepřítele. Myslím, že se mi čím dál tím méně líbí ten soubojový systém, protože na začátku ten soubojový systém byl velice fajn, ale teď, když musíte používat tady miliardu různých věcí, které moc dobře nefungují, tak on je úplně dobrý, no. Takže mi tady hledá, mě to vůbec nezajímá, protože já se jdu podívat tam dozadu. Co tady je? Watcher Escape. Says, when the Whirlpool galaxy spins in the distant heavens, Whirlpool shall open up below. What? The Whirlpool galaxy spins part? Možná bude potřebovat pomoct tam toho. A nebo to bude v noci. Musíme to najít, zkusíme dřív v noc, prostě jednoduše. A což vypadá, že asi jako ne. Watcher Escape, no tam byl nějaký Watcher, možná pak bude muset si promluvit tam s tím profesionálem, který tam stojí. The Watcher Escape, it is said that gods once used this place to return to the heavens.
At night, space offered a great view of the starry sky, and the Warper Galaxy was visible from the Cape Sip. Oh, that's zajímavý. It's a group of stars, different shape, jo, jasně chápu. Demon-shaped island, Jota, monsters about, and the skies have dulled. The starry view can no longer be seen. I hope that I'll be able to make a wish. Things are rare now, not like before. When a star would shoot across the night sky, you could make a wish upon it. When you wish upon a star. Jasně. Shooting star. Tak tam to nemám teda ponětí, jak to mám docílit. Ne, to není shooting star. Jsi spokojený? Mně připadá jako shooting star, můžu dělat vítr. Se není spokojený. Všechno ho kousnout. Tak já si nevím, úplně jako neuspokojí úplně. What? Tam se jako získat padající hvězdu. A my se vůbec snažím prostě tady ty bedny pořád otvírat. Tam nikdy nic není. Ale stejně budu to otvírat, že tam náhodou něco bylo. Pokud budu zase zklamán, že tam vůbec nic není. Teď jsem si udělal pěknou blbost tady. Jak jsem říkal, že se tady utopíme, protože to nemá cenu jako tady nic zřejmě řešit. Říkajte, že budu muset, nebudu muset třeba dát dost peněz tam do té studny. To by se mi opravdu nechtělo. Vlastně tak to poslední, co bych chtěl, protože na to dost peněz nemám aktuálně. Budu muset nějak tady farmit peníze. Co třeba ty ohně, že bych vlastně udělal tady oheň. Tady krásný oheň. Jsem očividně udělal měsíc. Což teda nevím, jak jsem mohl docílit teda. Ale fajn. Vlastně oheň se musí k něčemu spojit. Myslím, že se oheň musí vlastně k něčemu spojit. Můžu udělat oheň naproti ohni. Vlastně nebudeš spokojen. Co ještě máme slunce, to je k ničemu. Máme zpomalení času, to je asi taky docela k ničemu. Můžu udělat slunce, budeš s tím spokojený. To je teoreticky hvězda, takže... Tak to bych to měl kvůli čurý stál. Žbánku, vítej. Jak mám asi jako... Co je hezký, jako že tady mám udělat padající hvězdu, ale jako jak? Jak? Světlete mi to prosím. Já jsem naprosto ztracen aktuálně. To jsem zrovna nechtěl teda, ale fajn. Už fakt nebudu muset nazbírat dost peněz. Byla jsi tady minule nebo ne? Proto tě můžu uvést do děje, proto jak jsi tady byla minule nebo ne, proto musím upravit jako to uvádění. Ne, no tak minule, co se stalo minule? Minule jsme došli do města, zbavili jsme ho kruté kletby, ale ne úplně všeho jsme ho nezbavili, protože ještě jednu věc musíme udělat, a to, že se musíme spřátelit s vodním drakem, což je jakýsi bůh moří, a musíme se s ním spřátelit, aby ji nechal všechny na pokoji. A k tomu se musíme setkat s nějakými dragoniany, do jejich říže se musíme dostat. Aby se do ní mohli dostat, tak potřebujeme najít jakýsi vodní vír, který víme, kde je, ale aby jsme objevil, tak musíme udělat... musíme vytvořit padající hvězdu.
To je asi tak jako momentálně aktuální stav příběhu. Jsi furt neviděl konec Evolandu. To je hrozný, no. A ten konec byl fakt divný, jako to konec byl hrozně divný. Máme 40 tisíc, tady maximum 40 tisíc, že jo, v tom. Je tam možná fakt hodím těch 40 tisíc do těch studně, nebo že se něco stane. Ne! Tohle ne. Cokoliv jenom ne tohle. Jakýkoliv nepřátelé, kromě vás, by byl úplně v pohodě. Počkej, můžu dělat něco s ohněm? Můžu ten oheň natáhnout sem a Tak to je zajímavý, ale. To je hodně zajímavý. Okay, ale ještě co tady ty, to je trochu problém. Yes. Dobrý. No zkusím tam mrzknout 40, oho, podívejte se na to, time damage všechno na maximum. To je ono. Jo, jsem se vrátila zpátky na začátek. Ten konec jsem fakt nepochopil, jako co se stalo na tom konci, to jsem fakt nepobral. Jako více, které nemají úplně dobré konce, třeba je nový Detroit. Ten, jako to říkám, ten nejlepší konec, ten je prostě... Konec vysvětlil docela zajímavě, jo? Já jsem se nekoukal, jako to přesně vysvětlovali, ale... Jako to bylo fakt divný, to bylo fakt hodně divný. Otázka zní, na kterém ostrově to bylo. Protože si to fakt nepamatuju, tady to nebylo, ale na to vypadalo jinak ten ostrov. Já nepovím, jak jsem vypnul záložku se streamem. Jen tak prostě, to taky nevím, protože tam to je... Možná tamten vzadu úplně? To možný? To je možná on. Jo, nech mě bejt. Ten nový Detroit Become Human je velice dobrý interaktivní příběh. Interaktivní film. Když si to jak chcete. Mi to rozhodně nedá moc počet za hru. Ale je to velice dobrý interaktivní příběh, ale ten teoreticky asi to se dá počet za nejlepší konec. To je prostě ten je jako... To je prostě divný. To je prostě takový totální super kliše, že co to ještě v životě neviděli. Považ se mi za to nic nedat, vyhodím takových peněz, takže... Řekli, že nejlepší konec Detroitu, ten je strašný. Ono se fakt nic nestalo. Ono se fakt nic nestalo. Snad se to 50 tisíc, takže doufám, že z toho jako něco dobrýho vzejde. Stejně budu velice nespokojen jako s bohama tady. No, aby to fungovalo v pohodě. Máme 211, můžeme si upgradeovat to. Incoast. Myslím, že možná jo. Aha. Výborně. Tak je zabanovaný. Okej, zajímavý. Yes! Já už jsem ho našel, ale potřebuji nějakým způsobem udělat padající hvězdu a nám co je menší tušení jak. Ne, listen.
faster. Co to přece tady něco je? Jsou nějaký dvě tyče. Yes. No tak. Pravdu. Tady jenom tohle. S tím tyhle taky moc neuděláme. Tady to taky vůbec nevím ještě co s tím. Já tady jenom oslovím, hrát si s neteří. A se tady dnes aspoň konečně trochu odpočíneš. A by se přijde to, jak to, co dělat, ale že jo? Takže by se mi hodila trošku výpomoc. Jako že by se mi hodila výpomoc vždycky, že jo? Ale teď on celkově. Můžeme tady projet všechny tady ty ostrovy. Ale nevím, jestli to bude mít nějaký význam. Má něco vypadá, že tam bude bomba. Vypadá, že tam možná bude další studna. Vypadá úplně stejně ten vstup, jak do tamtý studny předtím. Čudně tady i molo, což je docela divný. Čekat. Jo, výborně. Úplně stejně, strašně podezřelý. Oh, ale ono to je něco jinýho. Ono to totiž je něco jinýho. Tak to je vysoce zajímavý. Takže nějaká zůstavu zase nemáme. Co já zvláště, takže by tady bylo ještě, něco? Takže taky prostě, že nikam jinam nemůžeme tady, než tady do té lokace. Že tady je jedna schopnost schovaná někde. Co tady někdo je? Potřebuješ něco? Jo, to je tady ten. Fish the king of the sea, the marlin. Check out his life, wanna see some real fishing puppets, stick around. OK. Třeba jdeme pomoct kuchaři. Třeba to nám pomůže potom vytvořit padající hvězdu nějakým záhadným způsobem. Nevím teda přesně jak, ale rybaření je vždycky fajn. Se potící se ryby tady opět. Ach jo, co to je? Yes, continue fishing, protože zase musím najít zase nějakýho bose. Marlina teďkon. Jsou zatím docela easy ryby teda tady. Vlastně máme lepší prut, jsme vlastně, ne, vlastně ten lepší prut jsme dali tomu rybáři v toho města. Co jsi přál? To je taky možnost, hele. To je taky možnost, NEMO! Yes, výborně. Já začínám se bavit, že možná přece jenom to nebude jen tak jednoduchý, protože se tam to, co potřebné, to ukazuje. To je to nějaká pořádná ryba, to vypadá. Wow, OK. Striped snapper. OK, vypadá to, že možná přece jenom bude muset dělat něco jiného ještě. To nebude úplně všechno. Ha.
A jo. No give up now, okay, naposled. Okej, okay, teď už to 100%, to už to určitě nebude. Už by tam dávno bylo. Because you're more like this. Tak bych hold up that rod. Takže se potřebujeme asi nějaký další. Takže potřebujeme asi nějaký další prut, jo. To je skvělý. Moči zase strašně drahej. Je mi to úplně jasný. Aha, tak tady toho je fakt hodně, no je tady 4 lístek, to se vyplatí. To se fakt vyplatí, a navíc jsem udělal slunt. Okej. Okay. Tak. Držby jsme stále docela ztracený. Malinko, já ti říkám, že myslím hodně. Tady byl někde ale prodavač, takže možná ten prodavač má taky prut, ale co bych se divil. Máte nějaké typy vážení? Protože já jsem momentálně poměrně ztracen. Že už jsem vyzkoušel spoustu věcí. Ale zatím stále nám řešení uniká. Výborně, to jsem přesně chtěl. Ještě žámele kníny. Byli jsme vůbec všude? Jsme že tam jsme nebyli. To by možná ono. To možná získáme ten prut. Vůbec nevím, jestli vůbec potřebujeme nějaký side quest tady s tím rybářem. Ale snad ne. Well, well, let's fucking go find us now. Chilling, I have nothing for you. Can rest here. Aha. Jsem tady čekal, že tady bude aspoň něco jako. Tady není vůbec nic. Aha. OK. Tady jsme byli všude teda, myslím. Ty musíme jít na tom moři, nebo... Byl tady fakt nějaký obchodník? Je u začátku hned? Čo tamhle něco je? Jo, to jsou... Jo, už se vrátil, jo? Máme jich tady Dragon Palace? Rebel then sucked the other button C, huh? Ne. Ne. Right now I go fish in the sea, but these folks are in my way. Okay. Uh-huh. Shima the great Shima, uh-huh. Quit bullying me. Nic takovýho. New shit. Co si já nemůžu povídat, jo? Můžu třeba rozseknout vejpů? Očividně ne. Škoda. Můžu nehodit bombu? No vidíš, už můžeš jít. Já, nemůžeš, ok. Můžu ho zakousnout třeba. Taky asi ne. Okay. Že by se zpomalili čas a odtáhli, jo?
Prostě se spomnil jenom monstra, ale ne všechno. Dáme ten vzadu. Si něco neprodává. Jo, wow, jo. Oni Island, to bude náročný, jo. Co chci nakupovat, ano. 10 000? OK. Takže monstra, pojďte sem. A já chci, prostě. Ne, equipment. Chci tohleto jako hlavní zbraň, protože to je geniální zbraň prostě. Nevím, jestli tam chtěla zmůžet jako sap, já vůbec nevím. Každopádně prostě tahle ten nejlepší zbraň mi přijde. Co se tady ty kraby už vůbec nevím jak proti ním. Jo, vlastně stačí jenom prostě to nechýt tvrdě. No to je prostě, to je geniální zbraň tady to proti těm ostatním. Ne. A vy se podle... Jo, protože se říkudá žralok, cože? To je taky docela dobrá věc, ale... Nice. No tak. Ne, jsi taky špatný. Yes, konečně. Tak. Co ten damage tady té zbraně je neskutečný. Výborně. Taky to je 2000? Yes, už na to máme. Skvělý. Se nebudeme mít vůbec žádné peníze. Ano, shopping, buy. 10 000. No něco, výborně. My kurina se pořád koukat na nějaké show. Špatně vítej. Na se pořád koukat na nějaké prapodivné show, které, na které se nemůže nikdo jiný koukat kromě ní. Já vím, ano, jedeme vzhůru na cestu. Jsem tady 10 000 za pitomej prus, takže pevně doufám, že s ním bude spokojený. Už ani nevím, jak tady v ostrově to bylo. Jak mě bejt? To bude někde tady vzadu vlastně. Tímto směrem. Takový, já doufám, že tohle je fakt součást toho hlavního questu. Protože ne, fakt nechci stavit celou dobu, abych potom zjistil, že to je všechno úplně k ničemu. Jsi ne úplně k ničemu, jako něco z toho dostaneme asi 100%, ale záleží taky na tom, co přesně z toho dostaneme. Jestli z toho dostaneme nějaký nic. Jestli mě tato hra nepřeje. Jo, tady to je. Už jsem zase zpátky tady, mám tvůj skvělý skvostní prut za 10 000 jenů. Aha, jo, ano. Ano. Aha. Ano, mhm. Ne, ten minulej se nás hezky zeptal, jestli se ho vzezve. Ne, on ho prostě ukradne. Ona ho prostě ukradne, moc si ho prostě veme. Teď jako ti chci mnohem míň pomáhat, ale stejně nic jiného bohužel nezbyde. To je hrozný tady to. Ups, jsem mu udělal vítr, promiň. Zrovna nepočítal jako.
Jo jo. Jak chytíte hvězdici Daprut? Mě nějak uniká, jak se může chytit hvězdice na prut. Ale asi tomu jenom nerozumím. Asi tomu prostě nerozumím. Já jsem nikdy v životě ryby nechytal, takže tomu nemůžu rozumět jako. Tak, výborně, konečně. Ano, jdeme, chytáme. Toto je docela zajímavé, toto je docela složitý teda. Okej. První. Třeba nic daleka neposlední. To je naprosto realistický simulátor rybaření samozřejmě mimochodem. Vysoce realistický simulátor rybaření toto. Jaké se rybaří. Ne. To může... Může přestat měnit směr každou vteřinu. Kuju. Už měli všechno, ne? Ano. You got Marlin. Finally it's the sand, aha. No time to waste. A tohle bych si tohle mít jako restaurace na týden tohle to. Mě by se tam chce odtáhnout, ale samozřejmě jen tak, prostě najednou to tam odtáhne. Nebudeme řešit, jak to tam dostal. Hlavně, že to teď je v té restauraci a že my tam můžeme jít a pravděpodobně něco dostat. Doufám, že něco dobrýho tam dostaneme. To se nám pomůže dále v naší výpravě. Já nechápu, proč byste jako nepluli rychlejš. Ale simulátory rybaření jsou. Simulátory rybaření jsou, samozřejmě jsou velice často jako minihry. Vyloženě hlavně v japonský hře, což je docela zajímavý. Ale tady jde Okami má rybaření, Final Fantasy 15 má rybaření, série Yakuza, Yakuza má taky rybaření, v Persona 5 je taky rybaření, zase Japonci strašně rádi rybaří, nebo já nevím. Dneský hodně, no to jako každopádně, tak asi i rádi chytají, asi i velice rádi chytají. A to v každý japonský, co jsem tak viděl, tak prostě tam je rybaření. A většinou funguje plus minus stejně. Musíte vždycky jít prutem proti té ryby a pak se nějak přitahovat. Ne, kde pak? Už bojovat nechci, aspoň teda zatím ne. Nazdar. Aha. Mhm. Juicy fruits of the sea, jojo. I'm finding my sons of fine ingredients, it's time to sharpen my knives and my skills again. As soon as you're here, doggy, why don't you stay and watch? Which is good as this one. Nothing's gonna go up. You know, chit-chat, there's no time to lose. Mhm. Great to meet. Just cyclone slice. Třeba se naučíme taky cyclone slice. Jako 100% je realisticky si má to rybaření musí být velká nuda, to každopádně. Okej. Okay. počkej, co? Co mám nakreslit? Já absolutně co mám nakreslit teda. Jo, tamhle, já jsem si to nevšim. To okej. Okay. Dobře. Jako hlavně nevím, k čemu to bude tady ta schopnost, protože my už sekání máme.
takže nevím. Jo, už. Takže můžeme dělat tornádo? Velice stylový. I'm mature, the fish must be fresh, the fish must be quick. Shep on these blades, I'll be serving up a well and next time, okay? Oh, Amaterasu origin of all that is good and mother to us all, já vím. There's one you were away. Not meant zeal in your own pure heart. Restored my power. If harnessed this fervent energy to bestow upon you. A new power, dance like a raging whirlwind. Make a better warrior than a chief, the way he wields knives. I just thought of something, Ami. Whirlwind, that other power of Kazagami is pretty intense! So there is something to make it, if it's good, blah blah blah, just make it to the pesky monsters. Tu už máme skoro všechny schopnosti, ale v tom případě. Nic zatím. Storm Tech. Kolik nám to zbije? Už moc ne? Dvě už jenom. Už jenom dvě schopnosti nám chybí. Okay, co jsme to dostali? Some three lines to the storm. Mother's body unleashes whirlwind that destroys evil. Our chance makes such a storm, but their time is shorter. Small, long, big, short. You might say it's a balance system. Three battles are required regardless of size. Ooh, okay. This righteous wind to blow evil away. Takže to prakticky není vůbec k ničemu. Takže jsem tady to celý dělal úplně k ničemu. Jakože vážně? No, to je v pořádku, ale naprosto v pořádku. Ale samozřejmě to neřeší náš zásadní problém. Ok, zkusíme schválně. Takže to vyhodí nepřátele a to je všechno, jo. A tohle to stojí 3 inkousty. Víte, co nás kašlu, jestli skoro mrtvej. Nezájem. Ne. Ne, ne, nic takového nebude. Zajímavé, prostě odcházím, tady ještě nějaký a to, nebo ty, jo, tady. Ještě něco? Před, jo, možná to můžu proskočit? Jo. Jsem nezajímavé, se tam bojovat nebude, potřebuji jenom najít. To kam mám jít? To je zatím docela záhada. Takže tady s tím jako padající hvězdu neudělám, samozřejmě. Co je tady? Kde jsme nebyli ani ne? Where in the space I know? It's been a while, Pucci. Hey, you're the apple guy who was over at the big drawbridge. Didn't see you in the city, what are you doing here? I'm a complete change of heart since then. Jo, už vím, jak to uděláme padající hvězdu asi. Message is well gold fire, aha. Jak si abys vystřelil, prosím? Hanging over the tree on the little island? That's what I'm aiming for, I'm going right back to the basics. There's a lot of stone. He damages it even after a dense center 100 times. Strange, but it's a good target. Hey, but you might not have a bite to eat the racks a bit. What? Ještě? Ok, takže se snažíš zasáhnout. Je tady nějaký zdroj? Oh, tady není žádný zdroj ohně, ale to je špatný. Takže náš plán ještě jednou má takovou jistou trhlinu. Tady mám zase další stray beat.
Náš plán má jít s tou trhlinou. Musíme teda něco udělat s tím jabkem. Nevím vůbec co. Ale prostě něco. Sám rozseknout jenom nebo? Vidíme. Jestli tam teda vůbec dostaneme. Tady tudy asi ne, ale to vypadá. Si zase měl vzít orku. Je možná dopadl líp. Chtěl by se to mnohem rychlejší a jednodušit a nemusel bych tady riskovat o peníze. Dá se to vůbec dostat? Yes, výborně. Je tam pořád nebo ne? Mám, že tam zřejmě nebude načtený. Kde je to ovoce? Už tady není? Jo, je tamhle. Ne, to jsem nechtěl. Co nám rozkvíst? Ne. Mám, že to je prozkoumat. And something's just bursting with blossoms. It's on your it's right bit, so you keep your furry paws off. No, já bych rád, ale bohužel nemůžu, protože s tím musím něco udělat, ale vůbec nemám tušit nic. Se k němu nemůžu třeba jenom takhle vynést nahoru. Možná jo. Ještě něco, nebo jo, tady cesta chce dostat nahoru jednoduše. A to už je teďko nejedno. No tady odsuď. Takže vidím, fakt vidím jako co dělám. Úplně vidím co dělám. To myslím ťuknul trochu, ale protože to nic nedělá. Zapálit to nemůže, protože tam u sebe nemá nic, co by ho mohlo zapálit. Tak chci se vrátit zpátky. Zase nějaký jiný postup. Dopředu. Zůru dopředu. Bych tam možná mohl doplovat tady odsuď. Fajn. Určitě budeme muset nějak pomoct. Kdybychom potom zapálili ten šíp, tak byste z toho mohli udělat tu hvězdu. Že nevím úplně jak. Teď by možná nemůžu, protože s tím šipem nemůžu ale dělat nic. Ale se taky toho moc neděje. Že bych něco udělal s tou vodou, ale... se jako polejdu asi taky není úplně dobrý nápad. Můžu mu uhasit šíp. Já vůbec nic. Surrender times. Live by the eight. They're basic. For some reason, there's nothing. I'm just giving up. I did it center 100 times. Sounds like that's what makes it a good target. Nemám něco společného s tímto jabko, co hází mě, ale to asi nesmysl. Hm.
Nemá někdo nějaké nápady, vážení? Protože já jsem momentálně už to už byl takový jako poslední nápad, jako pokusit se jako nějak přivnět, jako nám pomoct, ale to zase nefunguje. Co je tam? Jo, to je ta restaurace vlastně. No tady už nic není, ne? Špatný tlačítko, proč to má je to otočený? Kdo by viděl, aby tady by tam byla pauza. Lepší ne zoom, tam zoom in. Podnik už nic nemá. Myslím, že jsme fakt byli už úplně všude a že jsme měli už úplně všechno, ale asi ne. Můžeme nakrmit lišky, to nám určitě pomůže. Zůstavej tam? Ne, nezůstavej tam, okej. Okay. Ještě takový problém není. Protože si myslím, že musím něco udělat s tím šípem. Nebo s tím ovocem, teda co dostane na tom stromě. Ale nemůžeme ho schodit. Tady můžeme něco zapálit, ale tady není co zapálit. Zbalit strom? Ne. Protože jsem udělal slunce, co jsem ani nechtěl teda. Proč je tady... Tady ten pohled, samozřejmě abychom mohli jako něco tady udělat, ale... Naskazní co? Kolik mám to ukazuje, že mám něco dělat s větrem tady? Možná, ale to je asi taky nesmysl. Zmys. Děkuju. Vyrušit vítr s druhým stěnem taky, ne? Kdyby se udělali noc? To se nepočítá jako padající věc, no ok. No to jestli bychom tady viděli nějaký oheň, ale to není fakt něco zapálit, kdybych tady jasně měl co zapálit. A tady fakt není nic. A že nikdo z vás taky nemá vůbec nic, vůbec jako žádné návry, co bychom teoreticky mohli otestovat. Já jsem nic jako nezmeškal, že ne? Určitě musím něco s tím vystřelovačem tamhle. Zpomeňte, že máte sílu Google, kterou já nemám. Chci je prostě zajistit, aby jsme udělali padající hvězdu. To je jako alfa omega všeho. Proč bych mu nějak to ovoce sundal, tak už by neměl na co mířit a třeba mířil jiným směrem, který by pro nás byl lepší. A potom jsme to mohli zapálit právě tam odsud, protože tam jsou pochodně. Jenomže otázka zní, co s tím ovocem? Ovoce bude základ, to bude to podstatný, na čem bude záležet. Ale nemám tušení, jak ho, co s tím ovocem mám dělat. Ale něco s tím ovocem to bude. Skoč, půjdu.
100% něco s tím ovocem. Že normálním seknutím ho dostat ven nemůžu. Že normálně se udělat s tím, že kde je zase. Takže to si jaké seknu, jak se nestane nic, že jo, no to je jasný. Také bombu, kdybych na něj dal. Také dva není úplně ideální plán, koukám. Tady bychom mohli to rozkvíst, tím, že když udělám tohle, tak se udělá slu... Ano, takže to asi nepůjde. Co našla v jako klidě, to můžeš dát sem s ním, jakože jo. Nebo já se nemůžu ani trefit, protože okamžitě nemá kolizi. Počkat možná, ne, taky ne. Jako plán zajímavý, bych se jako prašil do stromu a schodil ho takhle. Ale taky ne. Co bych ho zalil? Což tam nebych přesně udělal. Co znamená tečku. To je jako vážně. OK. Viděl padající hvězdu, což znamená, že my uděláme normální hvězdu. To má perfektní smysl. Říkal se občas věci, který nevím, jak máte normálně přijít. Regulárním způsobem. Co je padající věcu, takže... A na druhou stranu, že jsme to také prosumali, tak jsme aspoň dostali novou schopnost, kterou by se možná ani nedostali jinak. Protože to vypadá, že, nějaká, že je docela nepovinná tam ta. Vzhledem k tomu, že se dá použít prakticky jenom na monstra. Tak je nejspíš nepovinná, takže je možné, že se dočkáme toho, že budeme mít všechny schopnosti na konci hry. Když nevím, třeba už jsme nějakou vynechali, třeba tam ty dostaní jsou taky nepovinný. A už jsme vynechali, to nemám tušení. Nevím, jak jsme daleko v té hře, protože to nějak nemůžu odhadnout. Nebylo u toho jako... Nemůžeš... Asi nemůžete nějak zjistit takový plus minus, jak jsme daleko. Když jsme tady u vodního draka. Když půjdeme do podvodního paláce. Jo, oni vlastně odlítávají, aha. To jo. Which right now, the sky was magnificent as it was in the past, and the ripple was visible again. To je největší galaxie na světě. Ripple galaxy really did come true, A to je ta, nevidět jenom ta galaxie, nic jiného vidět očividně není. Jsem 12 z 19. Solidní. Solidní. Tady jsme za půlkou. Tak to je dobrý. V tom případě tu hrajeme hrozně rychle. Když vlastně našla kde. The stars is like a huge windmill in the night sky. Aha, a neříkal náhodou jas. Ty nejlepší, že tohle to vysvětlo jak pro malý děti, ale prostě tady to vám řeknu úplně tak. Make that way for entrance. Joha, tak možná to je povinný. Protože, jelikož a poněvadž, vy určitě musíme ještě udělat tohle. Tak jo, už ve 13. tak to je v pohodě docela. Pokud je to teda správně. Což není. Aha. Jo, počkat, možná... No, jestli se mi otáče, tak se otáčí galaxie, že jo? Mhm.
Let's start Warpu round and round. Try it again. Říkám, občas vám prostě řeknou něco, co to mi vysvětlu, jak v nějakých to... v Mickeyho klubíku a tady na jedno, a prostě potom tam brzknu něco takovýho. Děvčata, vám se nic neděje, prostě nic neděje. Jo, protože to já jsem udělal normální vítr, protože jsou nějaký speciální vítr. A to byl normální vítr. Ne, nebyl. Tak jsem to udělal. Nebo to teda tohle? A proč to jako nemůžu udělat? Proč to nejde? Už. No nebylo to ono. To znamená, jak jsem to udělal, protože to prostě nejde. Teď budeme se počkat, že tam nabijou všechny ty inkousty, což je fakt skvělý. S tím jsem velice spokojen, že takovou mám se čekat 20 let. Takže jsme ve 13. kapitole z 19, jo. To je docela fajn. Jak jsem to udělal? Můžu to udělat menší? Kdyby se toho měl udělat jako vír? Jo, to je ono. Musí to být spirála. Nevím teda kolikrát, doufám, že na to dost inkoustu teda. Jo, dobrý. Našli jsme náš vír. The surface. Okay, I'm starting my wing and down down the dragon palace. Aha. Perfect war dragon unleash. Jasně, jdeme je totálně zdeklasovat určitě, hlavně Isuny určitě zdeklasuje. Tak fajn. To by bylo. Myslím, že ty kapitoly třeba podobně dlouhý, jestli třeba ty scény jsou ty poslední kapitoly nekonečný. Jsem se byl ve 13. ale ještě tam zbývalo dalších 20 hodin. Ne, nic takového nebude. Žádný peníze nepotřebuju, takže se s vámi obyvat určitě nebudu, jojo. Vlastně to je jasný, to vědět nemůžeš. To se mi to zajímalo, jako jak dole, kolikám ještě zbývá v časově. Tak dneska jsme nepostupili ale moc daleko, protože končím streamem 2 hodiny. A jako moc daleko jsme se nedostali. Aspoň uděláme tady to. To bude jako dnešní stream, dodělat tuhle tu pasáž. Dragon Palace. Finally, Amy, you made it through that whirlpool down to the bottom of the sea. It's only the Dragon Palace in the kingdom of the Dragonians. The little Otohime controls the water dragon. You better not let go down. A to je velice pěkná lokace. To je velice zajímavá lokace, ne, že ne? OK. 17 hodin 28 minut. No to bude kolem těch 30 hodin. Halt, you white beast. What business do you have in the Dragon Palace? You're attacking to us? The Dragonia Kingdom is no place for land dwellers. State your name. Who do you think you are talking to us like that? Besides, you're the ones who let that water dragon run amok. I know.
I'm a stone watering artist and protector of Queen Himiko, ruler of Saiyan City. Now hurry up and go fetch your leader, Otohime, for me. Chop chop. I have no time for slowly servants. Himiko? Queen Himiko from Saiyan City? Then that wife must be. Hey, what you're babbling about? You gonna go to Otohime or not? Woo. This way, all beasts of white. Her Royal Highness will receive you in the throne room. Queen. Mm-hmm. Yeah. Shall we tell you all esteemed guests of Otohime? Been decades since we had learned from this here. Must say, it's quite unusual, I was thinking. Mm-hmm, prostě jdeme. No, tady není mapa, nezajím, prostě jdeme. Za ním! Wow. Tohle je prostě nádherná, ale... A tady v těch pasážích to vychází nejvíc najevo. Dragonium Dilemma. Welcome, both of you. Welcome to the Dragon Palace. I'm in the kingdom of the Dragonians now. Couldn't care less who or what you are. What I'm interested in is that lady sitting on her ramp over there. That's your leader, right? Well, we have some choice words for her. Yes, it is I, Otohime. Ruler of the Dragon Palace and leader of the Dragonians. I don't know. Anyway, we wanted to ask you something. You know that water dragon that's been running amok lately? It's under our control, right? Well, why don't you keep that thing on a leash? And what's with sending your emissary to come get us? Are you really that desperate? The Dragonians are prepared to do whatever it is necessary. I'm at the zoo, origin of all that is good and mother to us all. Kolikrát tady tu větu v téhle hře uslyším. Whether you know about Amy? The dragon is our guardian and deity, and protector of the seas. Kept that peace by pacifying chaos wherever it's reared its head. But it all changed just 1 month ago. Oni Island, the dark place of ancient legend, suddenly appeared. Evil beings swamped into the sea and laid siege to the Dragon Palace. We mustered our forces to battle, but the enemy was too strong. Most of our realm fell into the hands of the forces of darkness. It was then that the water dragon appeared. With overwhelming strength, it routed the enemy's forces. But the enemy's leader, the Dark Lord. The Dark Lord, to je správný, drsný jméno. Když chcete být zápor, jak potřebujete mít jméno jako Dark Lord. Vás nikdo nebude brát vážně. Had unimaginable powers. The water dragon nearly fell in the face of his onslaught. So grievous his wounds. Ano, přesně tak, přišel Voldemort a porazil, mal, skoro porazil vodního draka, protože to dává smysl. The dark forces then pulled back from the sea, leaving behind these chaotic waters plagued by the rampaging dragon. So you're saying the control of the water dragon. Už je plastové židle. A ne, jeho skrytá zbraň. Málem to porazil vodního draka, ale vodní drak přece jenom překonal nejsilnější útok Voldemorta. Plastové, bílé židle. We never had control of the water dragon. It's like guardian deity. But now, madness now endangered us as much as anyone else. You've got to be kidding me. Now, the dragon is supposed to break the barrier on Oni Island. What hope do we have of attacking the enemy if it won't help us? Indeed, there is little hope left. It appears that all has gone as the Dark Lord planned. Ha, jeho plán vyšel. Bohužel objevil plastové židle a od té doby už se mu nikdo nemůže měřit. Would you like to listen to Her Royal Highness once more? No asi jo, když mi ještě co něco říct. The Guardian is the Protector of the Seas. Já vím. Bože, to... Ale to je to samé, co jsi už říkal, ale teď jsi měl nad sebou trojúhelník. Co
To mohl být taky, to by taky dobrý, možná taky dobrý imut pro náš kanál plastová židle. nevím tak, k čemu by se to používalo. Ale pořád potřebujeme ten behold emote. Že kdyby někdo měl jako nápad, jak by zaprvit někdo, kdo by uměl kreslit a měl by nápad nakreslit behold. To by to bylo skvělý. Probably leaving behind the Celtic fortress, jo, já vím, to už se říkala, už se říkala. Vy tam něco mýho není! Jo, tady. I'm without the water dragon. Go break something again after looking at the dang island and now we can't even get at it. Come on, Emmy, you're a god, ain't ya? Don't you have some secret weapon hidden up your sleeve? Please wait. It's true, we can. Ale asi bys měla nějaký nápad získat. Protože nikdo jiný se k tomu jaksi nemá. To by bylo celkově skvělý jako... naše emoty ve... teda jako Twitch emoty v našem stylu. Svým klokánem, kdyby se měli lul. Pokčem a podobné věci, ale... samozřejmě chápu, že většina z vás nemá čas, nebo neumí kreslit, nebo v obojí. It is true, we cannot control the water dragon. However, there is still a way to harness its power. There is? No, jestli nechce. Ale víš, jak by to bylo skvělý. Imagine just say so. The city is the last resort and fraught with grave danger. Alas, it's beyond our power. That is why we summoned you, Amaterasu. You probably want us to go tie a leash around the dragon, right? Jo, no teď jo. To bylo, kdyby se měli... tak, kdyby se měli kapu, pokčem... Resident Sleeper a Lulu, to jsou taky čtyři takový, myslím, základní, které by byly fakt vynikající. Well, we're not gonna do anything crazy like that. So we couldn't pull it up or anything. Right, Emmy? I mean, Orca will probably help us out, right? Zeta Blaster Sword is as follows. Must retrieve Dragon Orb. What? So you're saying we can just forget about the Water Dragon and go hunt for the Dragon Orb thing? Sounds like a piece of cake. I mean, we're treasure hunting pros. You already know the location of the dragon orb. It lies in the belly of the water dragon. Ha! You must enter the water dragon's body. Come again? The dragon orb is the essence of the water dragon's power. Within my position, I could easily break through the barrier that protects only Ireland. Will you not enter the water dragon through its gaping jaws and retrieve the dragon orb that lies deep in its belly? Uh-huh. Now wait just a second, lady. Go get some herb from the water dragon's stomach. Are you nuts? That is the only way left to break the barrier on Oni Island. You'll enter the water dragon's escaping. To už si říkala! What's that, sister? I make it a habit of never saying no to a pretty face. But if my buzz here says no, then check it. Zase. I'm gonna tell my just your companion is true, let's see. Yo, yo. You're slight. Some of your unchosen true occasions. Stained shell amulet. Water dragon's garden? That is correct. The water dragon makes his lair in a garden here at our palace. What? Here at this palace? I think lives he? He does, but will not attack us as long as we live it be. And he will come alive if we enter his lair. But shall it be that Amaterasu can leave the dragon up? So they for a safe return. Cool. To mi pořád jako neříká přesně kudy mám jít. I'm mystery now. Why are we so eager to please? Ah, forget it, let's go get a berry breaking orb. Myslím, kde ta zahrada teda. Dolu? Jako zahrada asi nebude nikdy ve vysokým patře, že jo? Což dáme mapu paláce, aby se teď dost hodila. No, to bude určitě tady. Nazdar. Jo, mám. Aha, děkuju. Já, tady ta schopnost, jsme už viděli předtím. Jo, nějaký nazdar? Spring up, lulu. Lulu. To taky chceme, ale ok. Pady pro mě. Jo, jo. Just seeing something different, the water dragon, causing havoc, now that is settled in the palace. Some are so low, then every time, sir, there's an earthquake. I don't know if that's why, but I swirly whirly. Swirly whirly spring. Nejhorší, co jsem v životě slyšel. As dancing because I've been ordered to do water dance, but this water dance wouldn't get any spring flowing again.
I mean, you just smash through the regular spring, maybe with the water, maybe we get spring, jo. Dick. To dick? Tady nemůžu ale digovat, ne? Co si to nemůžu digovat? Já jsem si říct, já ruggy. You could dig through if you practiced enough. Já potřebuju tam tu schopnost. Já potřebuju. Řekl jsem, že potřebuju fakt tam to lepší kopání. Možná to bude na druhé straně. Možná to tam něco nepovinného, protože pač na druhé straně ještě něco je. Protože jako já nevím, kde to už vůbec bylo. Ježiš, že to bych tak trochu hodný. Dívám, že to je tým, to je fajn. Ano, mám, děkuju s bohem. That's a girls lately? Asi. I don't even since we're into a guy. Ach jo, jesune, jesune. Aha. What the? It's a pesky water dragon. How many times did that rampaging sea monster almost finish us off? So it makes it some here, eh? This is nějaký, name is a Canadian. It's a huge, nasty looking mouth and a thing. And we really could go in there and come back out alive. Jo, jasně jdeme. Easy business. YOLO. Nějakou malou, který je free to play. Ono většinou jako free to play hry. A pobaví se většinou nedá moc dávat dohromady, takže ne. Well, here we are. To bude, já free to play hry absolutně nehraju. Žádný. Very good stomach, yeah? It's mirrors, I'm purple hot and humid in here. To je ten nejhezčí šel, který jsem v životě viděl. To vypadá jak ten hlavní místo skladníka továrna na čokoládu. Akorát místo čokolády tady teď už šel do dnešní šťávy. Levy's dragon is running amok. I'm sure we see ourselves have gruesome things down here. Just up I don't lose my lunch. We're already gonna find a dragon up in here, Amy. Okay. Že jsou tady nepřátelé, což je dost zvláštní a nedá se jim prakticky uhnout. Tak co to je za nepřátelé? Já jsem menší tušení, zase se vy. Něco nového. Myslím, že už dokonce nedostaneme lepší zbraně než je tahle. Nevěřím tomu, že dostaneme nějakou lepší zbraně než je tahle. To je prostě geniální věc. Ne, u mě. Akorát tohleto nevím, co je, to jsem ještě si myslím nepojevoval. Jo, možná jsem možná bojoval. To, jo, určitě se s tím bojoval. Ale už to vůbec nepamatuju. Nice. Okay. Je vás za sebe hodně, co? Ale já vás můžu obejít, protože jsem velký profesionál. Yes. Okay, to se nepočítá. To se komu vůbec nestalo? Ten se nepočítá k mé velké profesionalitě. Tak Vengeance slip. Možná nedoskočím. Tam se nedá doskočit. No ale to nevadí, protože tady je spoustu jiných možností kudy jít. Jo, a to je přímo před... Před to monstrum, ale dobrý. Možná. Už tam se dá. Možná se... No, už. Už si prohrál. to bylo rychlý teda. To bylo docela dost rychlý. Jak je to možná, že si prohrála? Se něco takového mohlo stát. Myslím, že ty pokémony umíš. Že jsem se v tobě velice zmýlil.
So much to splish now. Musím přepisat savey už. Už tam došly save sloty. První si necháme, ale... Můžeme to docela lineární, což je dobře, zase nemusíme tady zase pět sem a tam hledat, co máme dělat. Ok, možná jsem se přece jenom zmýlil. My přece nebudeme muset ještě najít něco, co máme dělat. No teda vím, co máme dělat, musím najít klíč. Všem kde? To je, oč tu běží. Tady. To určitě ono. Nebo taky ne, ale tam byl ještě někde jiný, byl tady ten otvor. Ještě někde víc u začátku. Je tohle. Nám se menší tušení, to jsem za celou hru neviděl až doteď. Sám nechci bojovat, kašlu na vás, smůla, bojem, děkuju. Vůbec mi ještě mohlo spadnout dolů, paráda. Co, jak je to možný? Jak je to možný? Já myslím, že jako jsi jako expert na Pokémon, protože kam až jedeme. Jak je možný, že jsi prohrál dvakrát za sebou? Jestli to bude tamhle, to, ale ten, nevím, jak se to... Je to vůbec... To možná ani není, jo, jako prostě, vypadá, že tam studi se nedá jít. To ještě mi vysoce zajímavé teda. Tamhle to bude, ono. Yep. Yep. Tak fajn. Čiže s tím klíčem můžeme se pohybovat úplně stejně jak bez něj. To je velká výhoda, jak by tohle to bylo o hodně, hodně problematické. No se nedoskočím, že ne. No stejně my musíme jít na druhou stranu. Že je to jedno. Tak. Tak to velice chytře obejdem. Kde jsme se nepustili do žádných bojů, to bylo velmi těsně, ale dobrý. Všechno je v naprostém pořádku. Že jsme našli náš cíl. Takže nás asi čeká boss fight. Přijde, že nám to jen tak daj. What's that? Co ten grab in all this flabby stomach muscle? Is like a glass ball or something? Okay. It's a glass ball or something. Wait a sec, I wonder if it's... Co, že by to byl ten dračí orb? No, opravdu. Something will happen in this muscle stuff. I think she doesn't want to give it up. Must be something really important. Co jen tak jako rozseknout? Bah, I'm bash. I think she doesn't want to give this thing up. Be something really important. Okay, takže musíme jít sem. A tady bude boss fight.
možná. Nebo taky tady bude tohle. And then, I don't know if you know, but I like to look at the red liquid that's probably digest us. It's like a refilling. I think I'm gonna be sick. Look at that hang of tissue. It's like escaping a little bit of disgusting liquid. It's all squid. That bright red liquid keeps falling from it. Stop messing with the family, you're grassing me out. Smula. Ale nevím přesně jak. A co? Myslíme, že budu start cashing out. Děkuji. Ne? Nothing blows. Yeah, I mean, you better stop messing with it. Když se nic neděje, ale... Samé, to už se bude zapět sem vítr, ale to je asi nesmysl. Zpomalení to asi jaký nic nebude dělat, no. Asi jaký příliš nepomůže. Pak máme tornádo, které nám asi taky jako úplně nepomůže, že jo? Ups. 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 What? Počkej, se vlastně nemůžu dostat ven, ale... to je zajímavé, počkej. Jo, ale můžu, je tam můžu dělat lekníny furt. Tak, to je zajímavá zpráva, ale... To je velice zajímavá zpráva, takže potenciálně bych tady udělal leknín. A ne. Yes. Hej, bono. What the heck are you doing? Let's get straight down now. I'm hoping the flesh dissolves, hmm? No, you mean it's a two. A teďkon to rozsekáme. Ne? Ne? Už. Weather! Opět se stále vydat icky red liquid. We can find Regan up at the end of lunch. Neboj se, jsme. Z nějakého důvodu totiž lekníny tady v té vodě. No, když možná jo, možná jsou tady omezený, protože pak, že se přece jenom s ním něco děje. Že jsem, ne, to jsem nechtěl. Když máme tolik healovacích kostí. Tady je nejspíš budeme potřebovat, to vypadá. To jsem zrovna nechtěl, tady to hned vedle. No, už je fajn. Jdem. Zůru za dobrodružstvím. Což to bude chtít pustit? Asi ne, ale to ještě není úplně vysoko. Což to bude výš? Some of this bone stuck here. Thanks to you, the whole place is covered in this red liquid. We're gonna get that just a little like a thing right like that. No! Jsem zrovna nechtěl. Aha. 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 Ale co to tady půjčit jako zbraň? Asi ne, ale... We're gonna be finally get that dragon orb. Now we should be able to break the barrier on Oni Island. Once Himiko locates the island on her crystal ball, the enemy stronghold will be totally exposed.
Boy, we should have temple in the about. I wonder if the dragon's gonna be okay. Let's go, Ami. I mean, if we get it up, then we're sticking around here. Teď přijde boss fight teprve. What the heck? Are these the vengeful spirits of the people of the dragon gobbled up? No way. It's on spirit. Now we can only mean one thing. Foxfire. What? Nemůžu tam dokázat nějaký věci, které absolutně nerozumím. Okay. Tak pojďte. Foxfire. Ty to máš docela, dost zdraví teda. Počkat. Ne. Jak to, že by jako vypršel všechno to... Všechny inkoust. Absolutně nemám tušení. Jsem nic jako nepoužíval teďkon. Proti ním, hop. Ne, nebejt. Takhle nevím moc... Co mi vyplýtoval ten inkouz, že ten... Staším jako to... Nemám tušení, ale jako můžu pořád docela dobře zasahovat. Že ne tak efektivně jako... S tímhle. Mhm. Výborně. To je jedna kompletně mrtvá. To je nejlepší zbraň. Chci už za celou hru dostaneme lepší zbraň než tohle. Ani náhodou. Tolik hitů. Ještě ten range na tom. Co to chce překonat. Tak. Ostatní. Jak jsem si myslel, že to ještě nebude všechno, že přijde ty ostatní tady. To je vysoce podle, ale. Ten tok ze vzduchu. Co je hrozně špatně ujíbá. Přesně tenhle ten, ano, to je přesně on. Yes. Že bylo lepší jako utočit jenom po jedný a potom teprve po druhý. Možná lepší taktika. Jo, oni to vysávají, to jsou ty lišky, co to vysávají ten někdo. Tak to je skvělý, protože se proti tomu nemůžu nějak bránit, to je velice fair, jako. Můžu proti něco, proti čemu se nemůžu bránit takýmhle způsobem. To je naprosto férová věc, ne že ne. Nic říkat, co, když se nepoužívám něco, by mi vysávalo jen kouzím ty vysávání. Yes. Je to jedna mrtvá už, jo. Výborně, ta druhá je mapě vždycky plný zdraví, což je parádní zpráva. A mě je tady ještě víc. Zhyň. Tak. Cool. Je to už to poslední, zbytek by to měli být poslední. Jasně, vysaďte ze mě všechny ty kousy, to je úplně jedno. Vůbec nevadí vlastně. Jo, jasně, znova, já si vůbec nepotřebuji jako bojovat. Ne. Na co bych měl bojovat? Úplně zbytečný.
A to bylo velice stylové. Jsem se ale zprovodil začal inkoustu sám. Jasně, ještě. To použije nějak často tady. No jo, teď tady toho hodně vidím. Fajn. Velká epická bitva, zase zo země vysaj, když už žádný inkoust nemám, jo? Proč ne, že? Může tak tebe, ne, teď jsem už plný zdraví, tak to ani omylem, ne. Kde tady skomutej ty? Já pak můžu... Já můžu jenom být... Jenom standardní vlčí silou. No, výborně. Co to píše, že 71. To je docela solidní systém, no. OK, tyko konečně máme aspoň trochu inkoustu, takže se můžeme užít těch 5 vteřin. Dobrý, aspoň bych jako chtěl využít, abych je dosekal, tak. Dvakrát dokonce, to bylo skvělý. Mám prostě skvělý. No to je na 99 to kombo, aha. Co někomu bude 99. Pojď sem, tak. Umři prosím. Hned teď. Děkuju. S bojem. Pořádný souboj tady to. Logicky, jako to mě zajímalo, jak to tam udělat rychlejš. Teďko dostaneme novou zbraň asi, ne? Jo, The Fox Souls, počkej, to taky říkal někdo, že jo? It's kinda freaky. Like a bundle of bamboo tubes or something. I know, I mean there was the Fox Rounds that busty babe wanted. Že to někdo chtěl? That'll be the weapon against the Dark Lord. Oj, tady to je ultimátní zbraň. Proti pánovi zla. Harry, nějaký ničení vytáhu, tady vezmi Foxovi se z nějaký bambusový tyče a můžeš proti němu jít pořádně. Jde povědět, jde povědět, gently. Empty jak ty být adjusted. Let's get out of here. Bude nějaká zdrhací sekvence? Jo, aha, mám jít úplně na druhou stranu, okej. Mám 3 minuty. Mám to projít úplně celý tento prostor, to je v pohodě, to je naprosto fajn. OK. Proč tady ta šipka jenom teď? To je tak skvělý, to je ta skvělá jako mechanika. Proč to není v jiných částech hry jenom tady? Se mi hodně hodila ve většině částí hry. To si jsem naprosto počítal, protože to se prostě nedá doskočit. OK. Ten čas se nezastavuje, když kreslíte. Většinou sice zastavuje, ale čas se nikdy nezastavuje. Takže musíte kreslit rychle. Tak jsem daleko. No, dost daleko. Protože nic nevidím. Dobrý. Naprosto v pohodě. Co to bylo? Nevím, co mi tam zranilo, ale naprosto v pohodě. Nemůže to dragon? It's dead. Now what we're supposed to do? Give the dragon up, but then with the dragon for it to control. No matter how hard Himiko tries to locate on the island, without a dragon, this is the only way we can break the barrier. Hey, something's coming. Ah.
Amaterasu origin of all that is good, I'm to us all, yo. I'm afraid there's no time left for me to speak now. But I do need to thank you. What for? And who are you anyway? I am King Wada. Nejde přijde nějaká postava, vůbec nevíte, kdo to je. Ben the 7th King of the Dragonians. Mhm. King of the Dragonian. So then, you were the Water Dragon? It was I, the Water Dragon, God of the Sea, Ruler of the Deep. All Great God Amaterasu, as you well know, there are ill omens heralding the coming of great strife throughout Nippon. Even the Dragonians have suffered under the forces of darkness. They seek to prevent me from using my power. The power to break the barrier that protects Oni Island. I waged battle against the Dark Lord and consumed the dark instrument he wielded. But the instrument lodged in my stomach and drove me to madness. Instrument of the Dark Lord? You mean this thing? Yes, the Fox Rods. Now the Fox Rods, the Dark Lord, has limited power. Now all of the monsters are doing everything they can to locate them. I see, they're like a key to this power or something. I can rest easy knowing they are in your hands, Amaterasu. I also ask that you give me my wife, Otohime, the Dragon Orb. It is the heart of the dragon, but bring peace to my people. Alas, my end is near. I have slain many innocents, while in the grip of madness, I pray that our souls may rest in peace in these watery depths. These deep blue waters, the people of Ryoshimaku so dearly love. Farewell, Amaterasu. I shall pray for your good fortune. Žádnou novou sílu? Ne? Ne? Tak, ne? Tak s Bohem, jako. Novej tým se rozhodl jako přehodnotit svůj plán. Aha, a teď jsme, jo, protože jsme asi zpátky v té zahradě. Co ty tady děláš? Amaterasu, you made it. Bestie babe, I saw the crazed water dragon thrashing about from the shore. So I hurried here to the dragon palace, just in case. Aw, you didn't have to worry about us. I mean, nothing can stop old Amy here. Not fire, not water, not... Tell me, Amaterasu. What happened to the water dragon? Did it reveal the secret of penetrating on the island? Hey, it's not nice to interrupt. I was on a roll, babe. Anyway, the water dragon was actually the Dragonian king. He turned into a dragon to protect the dragon palace. A to si vytáh odkud, prosím tě, teďkon. He was nice fox rod from their boss. You found the fox rod? Come to think of it, weren't you looking for this, babe? And the ultimate weapon against the evil beings? Hey, wait a sec, what about what you said about the fox rod? You know, about the ship sinking before they reached Himiko? Why did you search that stupid ship if they weren't really there? If you're still upset that I put you in danger, I'm sorry. But time is of the essence now. Give me the fox rod, quickly. Now you just hold your melons, babe. I mean, if those monsters are frantically searching for them, whoever has them will have a huge bullseye on their back. Mm-hmm.
Amatrasu? I hope you know what you're doing, Furb. Well, you're big Furb. Okay, isn't it ještě další přídavný jméno? It's a nearly light they give out, yet somehow alluring. With this, my holy powers will reach their limit. I can destroy every last demon there is. Protecting Queen Himiko with this great power, that is my duty. Don't worry, Amaterasu. I must hurry back to the city now. I shall honor my duty with my life. Mm-hmm. With your life, and you're getting yourself killed, babe. Ah, she's gone. Mm-hmm. Hey, Emmy, we're spacing out. We gotta deliver the dragon up. We gotta deliver the dragon up. Although you may right away, but we can't come in the power of the dragon anymore. But the dragonians still consider dragon up as their treasure. You better return it to them. Jojo. Můžeme to vrátit, pravděpodobně. Dneska přijde na Uni Island. Nebo ještě něco pod... Protože mi třeba, že se dostáváme k tomu Oni Island, což teď vypadá jako, že je nějaká hlavní lokace, kterou krás by měla končit hra. Teda jsme teda zatím to všechno tomu nasvědčuje. Ale uvidíme, jak to konec bude. I'm back, baby. Oh, what a relief to see that you are unharmed. And what of the dragon orb? You retrieved the dragon orb from the dragon's body. I have no words to express my gratitude. Now that I have the dragon orb, I can harness the power of the water dragon and break the barrier around Oni Island. About that water dragon, it sank to the bottom of the sea when we took that orb thing. Does that mean the king of the dragonians is... I mean, is that King of the Dragonians really your... Yes, it is true. The Water Dragon was King Wada, my husband. He performed the ancient Dragonian rite of transformation in order to battle the forces of darkness. But he was gravely wounded and flew into an uncontrollable rage. If the king is dead, then the law of succession must be fulfilled. The dragon orb had to be recovered, whatever the cost. And alas, the cost was the king's life. Hear me, Isun. As I have said before, the Dragonians have the resolve to do whatever is necessary. We mustn't hesitate. Now then, Amaterasu, what of the dark instrument of the Dark Lord? Surely you found it lodged in the water dragon's belly? You mean the fox rat? Queen Himiko's attendant took it. She said something about using it in this power against the evil beings. Himiko's attendant? To bez rádce, hele. Určitě. This red attack instrument has unfathomable power. But evil beings are doing all in their power to find it too. I truly hope this attendant you speak of is trustworthy. All hope would be lost if it fell back into evil hands. To bude finální boss, hele. Finální boss. Himiko's attendant. Yex, what's up with this thing? A revelation, perhaps? Perhaps King Wada wishes us to see something before he departs. Do you have any idea what that vision meant? Come on, Ami. Where are you going, Amaterasu? No time to explain now, babe. We gotta get over to Ankoku Temple quick.
Remember, Amaterasu, there is still hope. I shall wait here for Queen Himiko's revelation. Let us meet once again, wherever Oni Island may appear. May the God of Sea watch over you. Okay. Protože tohle jdeme taky načasovaný. Protože já přesně nevím, kam jdeme. Asad ne. Hlavně, jak se dostaneme vůbec ven? Stačí prostě jenom jít ven? Protože to tady uložím, kdyby náhodou. No. 17 hodin. Okay, kamže to jdeme? Doufám, že to máme začít na mapě. Takže asi nám žádný fast travel moc nepomůže, takže... A takže prostě... Pěšky. Použel. A už jdeme muset pěšky. A se s ním nějak poradíme. Zůru na cestu. Věnu se nepřátelům, teď fakt máme zapotřebí. Peněz máme dost, teda možná, tak zase někde nebude koupit nějaký prut, což je možné, že už jsem si kupovat dva, takže bych se nevěděl, že jsem si někdy kupovat zase nějaký další. Už si fakt nepamatuju, kam přesně jdeme. Co to je přesně za chrám? Jo, vlastně jo, tak už vím. Už si vzpomínám. Už si vzpomínám. Ne? Ne. Teď nic otevírat nebudeme, nic osobozovat nebudem. Teď máme spoustu věcí na práci, velice důležitých. Které jen tak nepočkají. Otevírám to, ty taky slzy dát pořád mapu, v jakýkoliv hře, kdy tahle ta mapa, která se nemusí otvírat mimo, já jsem dělal při hře, tak ji musím tak každý dvě vteřiny. Mafie, tohleto, to je pořád ten samý příběh. OK. Wow, is the best babe, she's gone. Kde zní duch? To se nebude finální boss fight, protože už je mrtvá. Už bude teďko, může být teďko jako boss fight. Wait babe, wait, she wants us to follow, jo, jdeme za ní. Again. Where does she want us to go? Nevím, kde je teďkon. Jo, mám prostě projít zdí. To je naprosto běžná věc. What the? You see that, Demi? The best even break through the wall. Jo, my taky můžeme jako projít tady tak skrz, očividně. To byla docela hektická pasáž, vůbec nevím, kam jdeme a proč někam jdeme. Ale proč ne, že? Northern Land. To je lore nejspíš. Naprostý nesmysl, ok. A další naprostý nesmysl, výborně.
Huh? Is that Simiko's palace? Where's that tunnel from Ankoku Temple to here? Příběh se začíná stupňovat, vážení. Vůbec nic se teďko děje. Ale začíná se to stupňovat. Jo, majesty, Queen Himiko. Hey, this, what the heck happened? She's passed out. To bude finální boss fight, hele. Já to všem... Já začínal tím víc na sežet tomu, že to bude fakt finální boss fight. Tady to radši uložím, protože nevím, co z nás čeká. Já jsem... Dobrý, když jsem přišel do tady tím světem, že to je skvělá arena na boss fight. Myslím, že je čas na ten boss fight. Huh? What the heck happened? Hey, pretty lady. Himiko. She's... She's dead. It was terrifying. A monster 10 times my height appeared. I destroyed the magical barrier and I left Queen Himiko like that. Master Abe, is that you? What monster are you talking about? That generous thing that attacked you at Ankoku Temple? I'm scared now. The evil beings we must defeat to save the people in the city. Her leader is such a mighty beast. No human could stand up to it. Our feeble mortal resistance is futile. Dang it! Himiko said she'd be okay as long as she had that crystal ball. So how the heck did this happen? Hayami, why'd you keep staring at the pasty bay? Himiko's dead. Aren't you the least bit sad? God, jsem říkal, že to bude boss fight. What's wrong, Amy? Amaterasu, what are you doing? Down, Amy. Have you lost your mind? Are you in the grip of the evil curse as well? Huh? Kanjisai botatu kyojin hanya haramitachi shoken gon kaiku toisai kuyaku. What's up with those freaky eyes of yours, babe? You're freaking me out. Well, carrying on with this any longer would spoil the fun. You are a cunning beast, Amaterasu. I lured you to the treasure ship as bait for the water dragon. But you escaped and managed to get your paws on the lucky mallet. You even cleared the city of the poison mist. You also started searching for Oni Island to bring down my fortress. And you even managed to tame the mighty water dragon. But now that the water dragon has gone, my fortress is impregnable. And Himiko is but a lifeless corpse. You'll never know where Oni Island is now. Like it's on my side, like must be on my side. Occupying the body of this priestess Rao made it so simple. Breaking Himiko's magical barrier was easy once I got close to her. Emmy, where's the bestie babe we know and love? It's all thanks to this item you got back from the water dragon. All because the fox rods are mine once again. Amaterasu, you foolish beast. To think that you parted with this mighty source of magic so easily. Know that it was you who revived the power of the Dark Lord. Get him! He's really the Dark Lord. The Grand Master of Evil Beings. The Fox Rods made the crystal balls very shatter like glass. Oh, if only you'd been here to see Himiko die.
I think I'll take the crystal ball with me in the event that one of your pathetic friends tries to locate me. So, Mnieko? And if I deal with you now too, Amaterasu, nothing will stand in the way of my world of evil beings. Emmy, remember the Dragonian King's revelation? He was showing us how Foxbait here killed the real Bastard Babe. But she's a real good faker. She had me totally fooled. And look what she did to poor little Himiko. Well, at least we won't have to worry about Oni Island anymore. We're gonna finish you off right here. Right now, jak to, že to tam nebylo dodaný, to by bylo nejlepší. Že jsem to uložil. OK. Velký epický boss fight přichází, absolutně nám tušení, co mám dělat, ale v pohodě, OK. OK. No ne, nebo nejde normálně, zasáhnu normálně, tak tomu nevěřím. Boss fight, který nemusíme dělat nějaký hovadiny nejdřív? Neskutečné. OK. Co to bylo? Já jsem mířil nějak. To je mi to docela easy. Poslední problém je, že nedáváme skoro žádný damage. Nebo to dáváme asi, ale Barry má strašně moc zdraví. No ne, počkat. Jsme si nevšimli, že dělat meče. Se tam to mám vyhnout. Vlastně, já si nemusím vzpomenout, ne! Jako útoky telegrafy docela jako dobře. Docela výrazně, takže není až tak jako složitý se jim vyhýbat zatím. Říkám, že přijde nějaká druhá fáze nebo něco. Zatím je to velice, velice jednoduché. Ne. Kenemarve samozřejmě, říkám, že to je jednoduché, až to je jednoduchý jim uhybat, samozřejmě hnu přímo do něj. No, to bylo těsně. Dobrý. Pohoda. Tohle to není, tohle to bylo hodně špatný, jo. Tady to je taky nepříjemný útok, to je docela rychlej. Čerky, jak tady to. Tady to se musí vynout každej. Špatný. Pohodě. Stačí měl, to myslím, že mu říkal po zemi těm to mečem, jak to se v pohodě. No. Mhm. Ale to je docela zábavný boss fight, akorát prostě jednoduchý. Ale aspoň nemusíte 3/4 hodiny přijít na to, co máte vůbec dělat. Že to docela potom, je to mi to mnohem lepší. No, častě tam je ještě miliardu healovacích itemů, takže i kdyby jsme nás se byli blízko smrti, tak je to stejně jedno. Ne, což mi to zasáhlo. Byl plánovaný. Jsem zrovna nechtěl. OK, vy si začali trošku kat... ale. Začne kazit, ale. Ale mohli jsme ji seknout, ale nebych se to stihnul. Tudum. To je správný damage, to bylo ono. Přesně potřeboval. Okej, je na čase udělat tohle. Tak. Ale no tak. Můžeš začít dělat útoky, který tě může zasáhnout, jako. Třeba jako tohle, to je nejlepší útok, co můžeš udělat.
ještě jsou nejhorší, to co můžeš udělat. Asi ti nedá žádný damage. Myslíš, že... Ne, nejde asi jen tak dát. No dál, ale. Tak a teď yes. Bylo stylové zakončení. Jsi prohrál jenom jednoho, no že jsi tady prohrál, zase jsi prohrála. Jsi tak špatná, není možná. Ok, we ever know, Emmy. Let's finish out that fox-headed wench. Druhá fáze. Mám taky pocit, že druhá fáze. Teprve přijde ta prá sranda. Ignorant fools. Did you really think it would be this easy? That easy then? I felt was beyond belief. Here is but a taste of what a Dark Lord can do. Pretty. It is only the size of this thing, of this room that saved you. It is far too small for me to unleash my true fury. However, resistance is futile, for last remaining hope is gone. I shall now return to Oni Island and rally my dark forces. Then we will go forth and crush all who stand against darkness. Až ještě nebe, druhá fáze baš na konci hry, okej. Sraně, musíš mi... Nebyl by to pořádný démon, kdyby neměl zlodušský smích. Tak. Amaterasu had allowed the Dark Lord to slip away. The display of evil sent chills down the wolf's spine. Amaterasu and Yasun were left to wallow in overwhelming sadness. Himiko remained steadfast in her quest to find Oni Island. In the end, she lost her life at the hands of the Dark Lord. With Himiko died, all clues to the location of Oni Island. Amaterasu and Yasun were left with nary a shred of hope. Giving up on their quest seemed the only option. That's when they noticed that the blood-caked crystal balls spewed forth by the Dark Lord clearly displayed an image of Himiko. Yasun, doubting his eyes, listened intently as Himiko began speaking. She explained that Oni Island would not be easy to find and that she had determined to become ethereal and enter the crystal ball herself in search of clues. She had allowed herself to be consumed in order to use the Dark Lord's power. She was also aware that the Dark Lord now possessed the fox rods. All was planned. Himiko's will infused the crystal ball with great power. The fortress housing the dark forces materialized. Oni Island appeared only at sunset in a certain location. The place revealed by the crystal ball was none other than a spot just off the northwest shore of Ryoshima coast. Ano, přesně, asi pravdě přesně to, co jsem chtěl, kam jsem chtěl jít už od začátku. It's known as a Watcherscape. Oni Island would appear again, a Watcherscape at the next sunset. A small glimmer of hope returned to our heroes' hearts. Just as the image of Oni Island faded from the crystal ball, a deep crack appeared and split Himiko's image. She had paid the ultimate price for manipulating the dark power. The crystal itself had been spent. The destiny of Himiko's very soul had been inextricably intertwined with that of the crystal ball. A burst of blinding light heralded the crystal's demise. Himiko's soul was caught up in the shattered fragments and drifted serenely towards the heavens above, even as she prayed fervently for Amaterasu's safe passage. No vidíš, tak jsi zase vyhrála jen tak. Emmy, the sun's gonna set soon. Oni Island is gonna disappear. The revelation Himiko risks her life to tell us. Whatever we do, we can't let it go to waste. Because if we can't break the barrier on Oni Island, let's make a beeline for Watcher's Cave, Emmy. Já vím, kde to je, neboj. Už vím, kde to je?
Jo, vím, kde to je. Jo, je to přesně tam, kde jsem myslel, že to je. Jo, dobrý. OK. Takže nyní se musíme dostat na Oni Island, kde pravděpodobně nás čeká jedna z posledních fází hry, to tak vypadá. Což bude velice zajímavé, ale taky to bude až příště, vážení. Já jsem velmi rád, že jste tady dnes byli pro kvůli teda další části našeho playthrough hrou Okami. Začíná to být poměrně zajímavé. Takže se to opravdu hodně rozjíždět a začíná to opravdu nabírat na obrátkách, takže já pevně doufám, že přijdete i příště, což bude v úterý nejspíš, pravděpodobně. Myslím, že by to měl v úterý, takže v úterý by měl podle plánu, snad to vyjde, být další stream s Okamiho ve čtvrtek, vážení. Bude možná další stream? Asi nebude. Ne, ve čtvrtek nebude stream, protože pak už bude až E3. Takže, vážení, v úterý poslední stream před E3 budeme opět dát Okamiho a budeme se dále posouvat dále, blíž a blíž k závěru této hry. Já se s vámi prozatím loučím, mějte krásný zbytek dne a zatím.